obci Vědomice u Roudnice nad Labem se konal tradiční cyklistický závod Žerode Zavadilka, který klub cyklistů roudnických pořádá již od roku 1964. Tradiční trasa závodu musela být tento ročník pozměněná, ale i přesto se zúčastnilo velký počet závodníků. Dnes se tu sešel téměř rekordní počet 80 cyklistických trojic. Trasa tohoto závodu vede ze Zavadilky přes Polepy, ale v dnešní závod jsme byli nuceni trasu změnit, protože silničáři nám udělali čáru přes rozpočet a silnici vyfrézovali. Takže trasa neměří tradičních 21,5 kilometrů, ale pouhých 19,5 kilometrů. Závodí se v několika kategoriích a v týmu jsou vždy tři závodníci. Nejlepším týmem ze všech byl tento ročník Lavi Outdoor Team. Přesný přehled výsledků naleznete na internetových stránkách. Naše závody a činnost našeho klubu je možné sledovat na našich webových stránkách www.kcr.cz.